Prostranství Kocianka v Ústí nad Orlicí bylo opět místem konání soutěže mladých zdravotníků pro děti ze základních škol. Žáci prvního a druhého stupně soutěžili v poskytování první pomoci. Družstva jsou z okresu Ústí nad Orlicí a ze Svitav, a z měst třeba Česká Třebová, Ústí nad Orlicí, Jablone nad Orlicí. Zkrátka se pozbírali do Opravy ze všech možných základních škol a těch družstev je celkem 14. Čekalo na ně 10 stanovišť. 5 stanovišť s první pomocí a 5 stanovišť volných, s tím, že na těch volných se seznamují s různými složkami IZS, jako jsou hasiči, policie, eventuálně v zdravotnictví jako takové. Mezi žáky prvního stupně se nejlépe vedlo základní škole Lukavice, druhá skončila základní škola Javornického z Vysokého Mýta a třetí základní škola a mateřská škola Rybník. V rámci druhého stupně zvítězila základní škola Jablone nad Orlicí. O druhé a třetí místo se podělily školy z České Třebové. To druhé získala základní škola Ústecká a třetí gymnázium. Vítězné družstvo bude postupovat do krajského kola pro Pardubický a Královéhradecký kraj, který se uskuteční 10. června tady v Ústí nad Orlicí zase na veřejném prostranství Kocianka. Smyslem soutěže, za kterou stojí Český Červený kříž, bylo prověřit znalosti školáku při poskytování první pomoci a také je naučit novým vědomostem a dovednostem.